Vítejte u dalšího videa. Dostat něco a teďka mám Lego City. A jdeme na tom. Takže s hudbou to dneska nebudem. No, já jsem byl nedovolený, proto jsem týden natáčel, jo. A tady jsem si to na benzíce koupil, jo. To jsem vám ukazoval. A teďka jsem vám chtěl ukázat vše. Celý. Tady máme vlak. Teďka jsem zrazil tady někoho, no to nevadí. Tady máme autobusovou zastávku, mám lidičky. Ale já to mám ještě víc, jo, takže mám to daleko víc, jo. Autobusíky, tady to je kreator tohle. Jo, my. V tom vagóně nějaký lidi jsou, jo, tady můžete vidět. No, jo, tady mám ještě vagón a na tom mám ještě několik hodně, jo. Takže to jsem jenom, tady mám krabici, jo. A dneska to bylo hodně krátký, ale taky něco zase natočím z YouTube, nebo, no, něco prostě ještě dalšího z LEGO City natočím, tak pokud se vám, to bylo fakt krátký, jo, omluvám. Tak pokud se vám aspoň něco z tohohle videa líbilo, tak dejte mi aspoň like, sdílení a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau, čau.